mikrofonu vítám trenéra hat-tricku Marka Fialu. Marku, jaké jsou vaše první dojmy po utkání s mistrem? Tak smíšený. Za prvé, ty první pocity jsou takové, že to je škoda, protože si myslím, že ten zápas, byť soupeř samozřejmě prokázal svou individuální kvalitu a byl hodně na balonku a byl nebezpečný, tak si myslím, že jsme bránili relativně slušně. Bohužel nám tam na konci druhé třetiny utekla pasáž pár střídání, nějakých pět minut, kde soupeř dal tři góly, víceméně z velmi podobné situace, kterou jsme nedokázali, nebo jsme ji dobře nevyřešili, a to rozhodlo celý utkání. Na druhou stranu, za ten závěr, který jsme předvedli z hlediska nějakého morálu a chtíče ještě s tím zápasem něco udělat, tak za to určitě jakoby zaslouží kluci pochvalu. V posledních zápasech se snáší chvála na vynikající práci směrem dozadu. Chválen je i brankář Kuhn. Dneska jste to opět potvrzovali v první třetině. Jak těžké bylo připravit kluky na, můžeme říct, repre útok Vítkovic? Tak samozřejmě v porovnání třeba s těma ostatníma soupeřema z hlediska nějakého jakoby stylu hry a rychlosti hry, tak to bylo ještě vo fouzu za mě vejš. Bylo to rychlejší, takže v tomhle to bylo jakoby možná o něco obtížnější než v těch předcházejících zápasech. Na druhou stranu myslím si, že jsme se s tím dokázali nějakým způsobem popasovat. Myslím si, že i Filip Kuhn jakoby zachytal dobře. Prostě bohužel tam byla ta pasáž, která byla, a potom logicky nějaký impuls pro ten tým, kdy tam šel Kejda a Kejda ten tým jako fantasticky pak podržel v té koncovce zápasu. Prostě i díky němu ten výsledek vypadá, jak vypadá. Řekl si Filip Kuhn o to střídání sám? Jasně, to už si kluci víceméně řeší jakoby sami. Já jim do toho zasahuju výjimečně, nebo máme nějakou jako domluvu, ale kluci, když prostě cítí, že potřebují dolů, tak pokud to není fakt nějaké otevřené situace, kdybych si k tomu řekl svoje, tak si to kluci řeší. Vy jste zmínil ty slepené góly ve druhé třetině. Chápu, že to tým nalomí. Co jste říkal klukům před nástupem na poslední část? Tak my jsme si jenom řekli, že je potřeba se uklidnit, nebláznit, jenom protože teďka nám nevyšel nějaký úsek, nebo jsme nehráli podle našich představ. Hrajeme florbal, to znamená 3 nebo 4 góly jako nic neznamenají. Být soupeř je samozřejmě jako extrémně kvalitní v naší soutěži, ale dá se s tím něco dělat, 1-2 rychlý góly a najednou jsme zpátky v zápase a můžeme hrát. Říkám, je škoda, že tam pak na konci ten tlak nepřišel možná trošku dřív, že tam bylo takový divoký jako nějaký vyloučení více lidí, který nás brzdili, soupeř si vlastně pojistil ten výsledek. Takže pak už ten brankový rozdíl byl moc velký. Trenére, díky a hodně štěstí do dalších zápasů. Díky.